Moldavsko je východoevropský stát, který se osamostatnil po rozpadu Sovětského svazu. Kromě toho je tento stát, který v průběhu let zažil četné okupace, velmi chudý a obsahuje některé z nejstarších evropských staveb. Lidé v zemi jsou smutní a sklíčení kvůli téměř hroznému stavu hospodářství. Zatímco někteří Moldavané Rumunskem pohrdají, někteří se dokonce nazývají Rumuny. Existují dokonce Moldavané, kteří sami sebe nazývají Rusy. Z hlediska náboženského vyznání je většina lidí příslušníky pravoslavné křesťanské sekty. Dvěma nejrozšířenějšími jazyky v zemi jsou rumunština a ruština. V hlavním městě země, Kišiněvě, žijí zhruba 3 miliony lidí. Pro národ je typický sníh a extrémní zima, zejména v létě. Proto se při cestě do Moldavska téměř jistě setkáte se s zasněženým prostředím. Po pádu Sovětského svazu se Moldavsko, jeden z nejchudších národů Evropy, přeorientovalo na ekonomiku zaměřenou na zemědělství. V zemi se vyrábí řada zemědělských produktů, včetně kukuřice a pšenice, a zemědělství je zde běžným zdrojem příjmu. Samotný cestovní ruch a zemědělství však nikdy nestačily k tomu, aby zemi poháněli kupředu. Pokud hovoříme o životě v Moldavsku, nemusíte mít mnoho specifických dokladů, abyste tam mohli cestovat. Pokud máte rezervovaný hotel a zpáteční letenku, neměli byste mít žádné problémy. Někteří lidé se však mohou pokusit přes Moldavsko uprchnout do jiných evropských zemí. A pokud to bude zjištěno, budete zatčeni, jakmile do země dorazíte. Po výstupu z letiště se můžete do centra města dopravit autobusem nebo taxíkem. Pokud si však vezmete obyčejný taxík, mohou si uvědomit, že jste turista a naúčtovat vám vysokou cenu. Yandex.Go je aplikace pro taxislužbu. Využití této služby vám ušetří peníze za dopravu, ale než nastoupíte do auta, musíte mít nějaké americké dolary, abyste je mohli vyměnit za moldavské lei. 1 americký dolar má v současné době hodnotu 19 moldavských lei. Doprava je za rozumné ceny, autobusy do centra města stojí zhruba 3 lei. Pokud chcete do města cestovat s omezeným rozpočtem, nabízí se levné hostely, které pojmou 4 osoby. Dalším místem pro tyto hostely jsou nákupní centra. Takové levné ubytování stojí kolem 150 moldavských lei za noc. Pokud byste raději než v hostelu chtěli bydlet v běžném hotelu, doporučuji snížit své nároky, protože prakticky všechny hotely jsou tvořeny stavbami pocházejícími ze Sovětského svazu. V důsledku toho jsou hotelové pokoje a jejich vybavení poněkud zastaralé. Pokud hodláte v Moldavsku zůstat déle, musíte si pořídit SIM kartu do telefonu. Se SIM kartou, kterou zakoupíte za 30 lei v každém obchodním centru, budete moci uspokojit své internetové požadavky. K výběru hotovosti v Moldavsku potřebujete pouze kartu Visa nebo Mastercard. Tyto karty můžete používat k výběrům hotovosti v bankomatech po celé zemi. Je však výhodné mít u sebe hotovost, pokud se obáváte, že bankomatům nedůvěřujete a že by se s vaší kartou mohlo něco stát. Skutečnost, že Moldavsko je možná nejchudší zemí Evropy, patří k jeho nejzajímavějším rysům. Mladí lidé tohoto národa si v důsledku toho nedokážou představit budoucnost ve svém vlastním národě. Z tohoto důvodu můžete na ulicích potkat spoustu starých jedinců. Pokud jste mladý člověk, který přijede poznat místní kulturu, může vás množství starších lidí na ulicích zklamat. Lidé v Kišiněvě, hlavním městě, působí při procházce ulicemi dosti unaveně a nepohyblivě. Život je již nebaví. Moldavané se pokoušejí migrovat do řady evropských zemí, včetně Rumunska, Ruska a Turecka. V těchto zemích se pokoušejí vydělat si na živobytí prací nebo sňatkem s bohatými lidmi. Jak všichni víme, Rumunsko je také chudá země, takže by se zdálo divné, že cestují právě tam. Po vstupu do EU se však ekonomická situace Rumunska zlepšila a nyní je na tom mnohem lépe než Moldavsko. Mladí Moldavané často pracují v zahraničí, aby podpořili svou rodinu doma. Podle toho 40% Moldavanů pobývá v zahraničí. Ti, kteří mají moldavský pas, mají jen malé problémy s cestováním po Evropě, což je pro Moldavany štěstí. To je hlavní příčinou snadného odchodu mladých lidí z národa.
V zemi panuje naprostý hlad a životní podmínky některých lidí mohou být opravdu žalostné. Dá se říci, že národní výroba v podstatě neexistuje. Ekonomika národa se snaží přesunout do turistického nebo spotřebního sektoru. Národ se po pádu Sovětského svazu nedokázal vzpamatovat a hospodářská deprese se každým dnem prohlubuje. Nejpodivnější je, že přestože je evropským státem, ostatní evropské státy ji příliš nepodporují. Obecně si plně uvědomujeme, jak úzce jsou evropské státy spřízněny. Moldavsko je podle mého názoru vnímáno jako znevýhodněný národ kvůli své nevýrazné atraktivitě. Z prostého důvodu, že Moldavsko má nejméně turistů ze všech evropských států. Moldavsko není pro lidi z celého světa nijak zvlášť zajímavé a nevidí potřebu tam cestovat. Život v zemi se zastavil a možná si myslíte, že přeháním. V současné době Moldavsko potřebuje miliardy dolarů na investice, aby se stalo žádaným evropským státem, ale zdá se, že bez pomoci zvenčí nemá šanci na úspěch. Pokračujeme dál, v Moldavsku jsou desítky opuštěných hotelů a budov. Je také zřejmé, že velké množství provozních budov je ve špatném stavu. Kromě toho lze při procházce po tomto národě spatřit spoustu sovětských budov. V hlavním městě Kišiněvě není prakticky žádná nová výstavba, jako je tomu v jiných bývalých sovětských státech. Oficiálně mají stavby historickou vůni a nejsou nové. V zemi nejsou téměř žádné továrny, protože zde investuje jen málo podniků. Ve skutečnosti se z některých budov loupe barva a při pohledu z druhé strany vypadají jako ruiny. Ulice a dálnice připomínají opuštěné filmové kulisy z druhé světové války. Mnohem lépe pochopíte, co mám na mysli, když si scenérie zaznamenáte pomocí černobílých efektů. Při pohledu na tváře četných pouličních prodavačů v kišiněvských ulicích poznáte, že jsou zbídačení. Většina z nich prodává u silnice věci, které doma nepoužívají. Při pohledu na výrazy lidí poznáte, že téměř všichni jsou zachmuření a nešťastní. Lidé v zemi mají velmi malou kupní sílu a tak si nemohou koupit nové oblečení a další věci od prodejců. Z tohoto důvodu lze prakticky kdekoliv v Moldavsku najít tržiště s nabídkou použitého oblečení. Téměř všichni vykazují tiché, rezervované a introvertní chování. Myslím, že nespokojenost je nevyhnutelná, když ekonomika národa ochabuje. Můžeme konstatovat, že úředním jazykem národa je rumunština, nicméně znalost angličtiny usnadní komunikaci. V kavárnách a restauracích si můžete snadno naplnit břicho přibližně $4. Průměrný měsíční plat dělníka v Moldavsku činí 3000 lei. Pokud uvažujete v eurech, lidé si měsíčně vydělají 150 €. Přesto vám místní řeknou, jak těžké je vydělat si na živobytí. Dokonce i lidé, kteří tvrdě pracují, například stavební dělníci, si vydělají jen $5 denně. Kvůli omezenému příjmu je bazarové zboží stejně drahé. Například pronájem domu v Kišiněvě stojí kolem 100 € měsíčně. To jsou náklady na typický dům o velikosti 1+1 nebo 2+1. Nejsou to žádná sídla. Můžeme tvrdit, že je nešťastné, když někdo, kdo vydělává 150 € měsíčně, platí nájemné 100 €. Bohatí lidé obvykle bydlí v hlavním městě země. Nicméně většina lidí žijících v hlavním městě, Moldavska, Kišiněvě, patří buď ke střední třídě, nebo jsou chudí. Ještě jednu věc týkající se Moldavska bych rád připomněl. Pokud někdy navštívíte Moldavsko, určitě navštivte Gagauzi a seznamte se s místními obyvateli. Závěrem, přátelé, pokud uvažujete o přestěhování do Moldavska, mohu vám říci, že vás čeká velmi náročná existence. Pokud se však chystáte pouze na návštěvu, budete spokojeni, zejména pokud se zajímáte o sovětskou historii. Moldavsko není pro vás, pokud hledáte moře, písek, slunce a lidi s velkou životní energií. I když vás starobylá architektura měst opravdu potěší, vzhledem k tomu, že kupní síla obyvatelstva je tak nízká, domnívám se, že je docela riskantní otevřít si tam firmu, a to i pro komerční účely, přátelé. V tomto regionu možná nenajdete to, co hledáte. Nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu a lajknout naše video v Moldavsku. Uvidíme se v dalším videu. Naschledanou.